Servus a vítejte. Není to tak dávno, co jsme tady měli takovou minisérii ze hry Dinosaur Fossil Hunter, neboli Lovec dinosaurích fosílí. A jak jsem tam říkal, v dětství jsem měl rád dinosaury, ale ta hra, ta minisérie mi tuhle tu vášeň v podstatě vrátila. A řekl jsem si, co je lepší, než vykopat si dinosaura. Co může být lepšího? Vykopat si skamenělého dinosaura je super, ale oživit si dinosaura, to je mnohem lepší. A já jsem kokot, protože jsem se ještě před touhletou epizodou chtěl podívat na to, jestli to nemá češtinu. Ale jak jsem byl natěšený, tak jsem se na to nepodíval. Ale to nevadí. Zkusíme to teda v angličtině, i když jako vypadá to na spoustu odborných výrazů. Takže nechme to bejt. Zkusíme to teda, abych si zlepšil svoji English skills. OK? Tak. Tady máme různý challenge, to zatím nebudu. Sandbox, to je nějaký jenom... No, prostě volný stavění, takže to ne, dáme si kampaň. A začínáme Jurský svět evoluce. Ale já to nebudu, prostě budu to říkat česky, takže jdeme na to. Hello! Jo, aha, já doufám, že to až... May I say welcome? My name is Dr. Ian Malcolm. Aha. You may have heard of me. Well, correction, you should have heard of me. Especially now that you're here. So before you are the islands that you need to manage, if you can. The five deaths. Jeez, if only there had been five. Kurva. Počkej! Já jsem to chtěl ještě při... No, takže pozdrav. Okay, this is as good a place as any to begin. Isla Matanceros. It's relatively stable. Yeah, you can get your feet wet here. And you should. Because diving into the deep end of the pool is where the big, angry, hungry things are. And you want to be ready before you try that. Abys být připravený, než to zkusíš. Mimochodem, představil se, doufám, že ho známe. Samozřejmě, jak bychom tady nebyli. A on říkal něco o pěti smrtích. No, kež bych byl jenom pět. Nebo něco takového. Tak, moment. A tady teda jsme... Jo, servus, Cabote Finchi. Finch! Díky. Takže laboratoř. Musíme postavit teda laboratoř. Tak. Co? Pozor na dinosaury. Jenom si dělám srandu. Ty blbče, neděli si, jo, takže já mám tady možnost, takže hele, 392, 90, ty vole, musíme, hele, tady máme, kurva, 74, jasný, 70 tam bylo, beru, 70, počkat, bude tam ještě někde míň, pod 70, dáme to pod 70, nedáme, ty vole, no, jenže já teď nedajdu tu 70, ty vole, prčic, tady někde to bylo, 70, tady, no tak, no tak, takhle, dobrý, už se začíná stavět, musíme se soustředit na to, co tady dělat, tak, wait, jasný, Spanish je, jo, dobrý, máme teda postavenou, you'll need to connect it to the pre-existing network of paths and the power grid. Okay. Build. Počkat, jak to tady? Kurva. Takže kliknout, connect it. Do prčic. Construct operation to máme. Connect it to path network. Jo, takhle. No. Jo, aha. Now comes the real test. Incubating a dinosaur. You'll start with a Struthiomimus. Select the creation lab and pick a hatchery bay. There's enough genome data for your first viable dinosaur. Takže laboratoř.
Hatching Bay Incubate, jasný. Takže z jakého si dáme jako prvního? Strotiomius, co je tady to 64%, 65%. Jo, genom, jasný, progres genomu. Aha, takže já musím tohodle, takže modify incubate. Tak. Imaginations of the ambitious, undoing extinction, playing with nature's laws. What can possibly go wrong? Co by se mohlo posrat, když si hraješ se zákonama přírody? Pokročili jsme než posledně, nebo od posledně jsme hodně pokročili. Dobrá, tak 95%, jupí, release, vypusťte dinosaury. Počkej, kam jsem ho vypustil? Život. Tak to začíná. Nejzácnější moment. Jdi do hajzlu! Genetické mutace. Kombinace. Jaký chaos. Takže hádám, že je to dobrý. Tak, takže show dinosauru statistiky. Bla bla bla, health. Jasný, nevím, 100%. Food, nemá food. Ale nají se, ty vole, tady je rostlinek, ty vole. Vodu v pohodě, komfort, dobrý, tady populace. A free kamera. Dobrý, tak, a co tam máme? Je počkat. A co teď? Kurva! Hej! Můžu? Kde seš? Já jsem ostra... Hammond Foundation has three main areas of interest. Security, entertainment, and science. Ochranka, věda a... They'll offer opportunities and incentives for you to be part of their team. Choose one of their contracts. It'll help you develop your facility. Takže, OK, takže science contract. Dobrý. Ah, Dr. Dua. This is our new director of operations. I'm aware, Cabot. I'm Dr. Dua. I run the science division of our operation. OK. You're going to need 250,000. OK, berem. Not easy with me around, but you'll manage. Takže věda. Managing our dinosaur population and seeing that they are flourishing. OK, takže vezmem to. Tohle. Contracts can be requested from the division heads inside the control room. Complete these to increase your reputation and gain additional revenue to keep expanding your park. Ty vole, kam to mám postavit? Ne. Kde to mám postavit? Tady není místo, kam to mám post... Tady je místo. Ups. Takže ta... 590... Vole, 586... Kurva, 561 tam bylo! 551 dokonce, dobrý, tak to necháme takhle. Uvidíme, takže co? Ještě jedna věc, reputace. Jasný, sledovat reputaci, chápu. You're more likely to benefit from them, financially, I mean. But, like life, it's a balancing act. Each division is vying for your attention, and if they don't get it, they tend to take it personally. To je jedno, takže něco dalšího. A kde mám další ty operations? Power? Demolish? Takže odsuď. To otočil úplně blbě, ty vole, do prdele, kde má být ta cesta? Kurva, děláte si ze mě srandu. Čekat tady. Tak jsem kokot. Aha.
Jak jsem to... Já nevím, jak to otáčet totiž. Já totiž nevím, jak to otáčet. Contracts make the world go round, my friend. Obligations and commitments. Complete a contract and your rep with the science division will increase. Complete. Jasný, ty vole. You'll be able to take on more complex and challenging missions. Ale počkat, mám tady možnost, jo. Challenging missions. Kde jsou teda nějaký mise? Control room? Takže, tady mám nějaký řídící centrum. Navigace, pohodě. Tak, co máme tady? Uhni! Co máme tady? It will allow us to work together to create life. Jasný. Start mission. If you've been listening to Dr. Malcolm, then you know how important this is to us and to me. Cože, Lance? Počkat, já jsem chtěl počkat. New fossil discover 90, 75, ale musíme ještě... Ty vole, teď jsem, kurva... Jo, aha, já potřebuji tohle. 75, 60. Berem tohle. Together we can create a more authentic. Tak, co máme tady? Fosíly. A complete genome. And I think tohle zatím ne. Triceratopse. Tohle počkej. Good. Your first expedition team is out. They'll bring back what they find to the fossil center for extraction. Jasný. Přinesou, co najdou. Dobrý. Next. Continue. Jo, možná jsem si to měl přečíst. Your job is simple, really. Create dinosaurs which attract visitors to your facilities, brings in capital, money, huh? Which means you can do more research to build better facilities and create more dinosaurs, and there you go. A circle of life, development and resources, nature and commerce. See? Simple. Příroda a ten a obchod. Jo, dobrý, research, research, next, nevím, nechápu, to je jedno, takže tady máme, tady nemáme nic, takže zpátky, tady, takže tady máme nějaký strom, takže tady jdeme, 4 minuty, aha, tak, tady nemám dostatek těch, nemám dostatek fosílí, dobrá, tak, co tady máme dál? Nějakou injekci. You don't not have enough research teams. Takže potřebuju potom nějaký tým. Zpátky, vole. Tak, building. Tak, co máme tady? Nemám. Tady bych mohl. Proč to je žlutý? Proč mi nezvýrazní? Do prčic. Proč to mám? Proč to... Kurva, já jsem něco zmáčkl, vůbec jsem co. Píči. No, building, jo, tady, takže trička, no jasný, musíš zkoumat, jo, takhle, počkat, musíme to vyzkoumat ještě, a tady, closure, jo, jasný, elektrický pláty, dráty, tak, dinosaurs, tak, ty kráso tady je, paráda, tak, podíváme se, description, bla, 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 tady nějakou teda databázi, tak, paleontologie, ty vole, to máme. Tak, nic, takže geny. Gen 0. Nejspíš. From z žáby byla vybrána, nebo opatrně vybrána kvůli minimalizovat nějaký efekty prostředí. Tak, tady máme nějaký zuby. Co? DNA, nějaký ten, brouk, tady nějaký krokodýl, tady netopír a tady to vypadá na varana komockýho. Paráda. Tak, co máme tady? Je tady ještě další a erit. Dobrý, nějaký beard dragon, to je nějaký další, prostě berou geny z nějakých dalších zvířat. Co máme tady? Lokace. Isla Matanderos. Matanderos, to je fuk. Tak a archiv. Takže máme charaktery. Mr. DNA. Novida. Mr. Nebo ne Mr. Doktor Kakajal Dua. Servus.
A tady ten hlavní, OK, tak necháme ho, počkat, máme tady ještě někoho? Jasně, Ian Malcolm, to je taky z toho filmu. Tak, otravy, běžná chřipka, tak a co máme, vzpomínky zatím nemáme žádný. Tak mi řekni, co mám teďko dělat, kámo, počkat, Anqvi acquire 50% genomu. To je tady, že jo? Control room. Tady. Ne, tak tady. Kolik schází? Jedna minuta. To počkej, kde to je? Tady v tom genomu, ne? Počkat, tady. Extract DNA. To bych mohl taky. Tady nevím teda, jo, půl minuty. Ty ve kolik mám peněz do prdele, já jsem to pos... takže expense minus 10. Já jsem v mínusu! You should extract genomes from fossils that have been collected inside your fossil center. Okay. That will increase the amount of viable data you have to create dinosaurs. Okay, fosílie, takže tady. Tady, naštěstí mi tady, hele, novej. A novej, jak to že? Vždyť jsem dal... Ty vole, srte mi, vole! Tak, tady... tady, bla bla bla. Ale já potřebuju fosil... Go to... To píči, ty vole, takže control, mapa, management, enclosures, operation, guest, scenery, power, paths, landscape, demolish. Takže tady musím, ty vole. Kde mám toho triceratopse? Tak, 75, takže tady, ne, počkej ty vole, já jsem chtěl, do prdele, dig team, já jsem nechtěl, ty ve, kde mám toho, hej vole, děláte si srandu, mission, jo tady, cancel, ne, takže jo, tady nemám žádnou, tak, super, důležitý je contracts. Tady, new contract. Aha, nemůžu. Tak. Reputace, mise. Cancel, triceratops. A jakým způsobem? Já potřebuji ty fosílie, ale já tam žádnou nemám, ty vole, do prdele. Inserte mi, ty vole! Aktivní mission. Quite this has been found, bla bla bla. The mission will fail. If any of the dinosaur require or killed. Takže zpátky. Jo, počkat. I've got something new for you to look at. Okay, tak, accept. Ty vy děláte si ze mě prdel, vole, já jsem skončil už tady, ty vole, a nevím, co mám dělat. Use the expedition center and fossil. Expedition center. Počkat, počkat, počkat. Expedition center. To je tady, ne? Expedition Center, tak, tak, a co? Use Expedition Center and Fossil Center to acquire and extract new fossils. No teď, research complete, yuppie! A stejně se prdeli, vole, protože stejně tady udělám úplný hovno, vole. Tak, ale co? Hej, neserte. Alpine Cosmetic, OK, takže máme nějaký. Takže, sem, expedice, tak, a co máme tady? Tady to 60, dig team, takže já tam nemůžu poslat. Já jsem teda poslal na tady toho. Endomokotorosaurus, triceratops, potřebuji tohodle toho do piči. No teď už to začínám chápat, vole. Tak, co tady jsme, hele, počkat, počkat. Takže tohle jsme, tohle máme, sell, počkat, když mám dvě, tak to můžu prodat, ne? Extract DNA a prodat. Expedition for small medium or for fossil, OK, tak, terminate contract, počkej, ne, new contract, expedition, počkat, to ale bude za chvilku hotový, ne? Jak jsme na tom? Máme hotovo! Dig team. Cože? Go to fossils.
Hej, mě nic nepřivezli, vole! Vy smradi, vole, nesrte mi ty, vole! Hej, proč... Můžeš... Expedition... Já potřebuji triceratopse, kurva, do prd... Hej, neukládat, ty vole! Já jsem to úplně domrdal, ty vole. Počkat, tak co teda? No? Ne, cancel mission. Já potřebuji... Ty píčo, vole, hej, oni mě nenechají prostě udělat... Hej, do prdele, můžete se vrátit, kurva, kreténi! Ty vole, srte mi! Vždyť jsem ale to... Ty vole, vždyť jsem v té fot... Víš co? Tady extrakt... Ne, extrakt DNA... Extrakt DNA... A extrakt DNA. Takže zkusíme to... Já nevím, jestli jako mi to pomůže, ale já potřebuji triceratopse. Jenže tady ty... Se prosím... Kanada. Expedition Competition Pending Fossil Capacity. Jo, počkat, já musím něco teda prodat, jo? Prčit si, vole, se poseru. Chápu, chápu. Už to začíná dávat smysl. Dobrý. Ale to nevadí. Počkat, počkat, počkat. Tady bude úplný hovno. Novej, 50%. OK, tak, máme tady dalšího. No dinosaur DNA to extract. Počkat, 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 moment. Zpátky, zpátky, zpátky. Já potřebuju... Co tady máme? Takže já můžu... Reputace, super. Moment! Science is what makes or breaks us. Admittedly, sometimes both. But on Isla Matanceros, you are making us. Tak, potřebuju triceratopse. OK. Mimochodem, triceratops v překladu znamená třírohá tvář. Aspoň to namyslím. Tak, fosílie. Takže, tady to je... no dinosaur DNA to extract. Takže prodat. Tady to je to samý, takže prodat. Takže jsem vydělal ty ve 200 tisíc jenom takhle. Ty pičo, kdyby to šlo takhle i v reálném světě. No. Tady to teda máme, takže extrakt. Tady to můžu prodat. No i když, počkat, jak jsme na tom? 52. Tohodle bych zkusil taky. Ty vole, hej, počkej! Tak, počkat, extrakt DNA a extrakt DNA. Tak. Tady jsme zase co udělali, ty vole, paleontologie, renum, is rare, vzácný, těžký, kov, uses in jet and rocket engines, používá se teda do těch, a tady, skin impression of the fossilized remains, jasný, takže kůže, která zůstala, nebo kůže, která je v té, která je zachovaná v zemi. Tak, jak jsme na tom, nebo jak, respektive jak je na tom expedice? Tak, ty vole, 2 minuty ještě budu čekat, ty vole, než se vrátí ta expediční... Ty vole, takže tady to... Moment, tohleto, počkat, jak jsem na tom? 65 plus 2%, takže tady bych měl taky. Ale extrakt, extrakt. OK, hele, dáme všechny extrahovat, co budeme mít možnost a... Jakým způsobem, teďkon, počkat, já mám tady mapu, nechci mapu, počkat, já mám, do prčic, jdi do háje, já jsem nechtěl tohle, kde ten dinosaurus, kde seš, počkat, můžu tady, jo, tady management, ale ne management views, já jsem chtěl views, ne, operation guests, ty vole, no, tak to jsme pitli, vole, ztratili jsme dinosaura, ty vole, to je prdeli, ty vole, já jsem tady první den v práci a už jsem ztratil dinosaura, skvělý, počkat, next, unlock, počkat, Izák, aha, já jsem si tady měl vybrat, jo, mezi nima, super, reputace, co se, go to fossils, super, tak, extract, počkat, tady to je druhý, cancel extractions, tak, extract DNA,
A další extrakt DNA. Co je tady to? Rhodium. No DNA. Ta. Tady se podíváme, co jsme našli na tom rhodiumu. Nebo rhodium. Hell Creek. Information. Aha, tak moment. Tady, tohle jsem chtěl. Rhodium. Jeden z, z nejvzácnějších a nejcennějších těch vzácných kovů. Tak, ale já jsem chtěl ještě tohleto. Počkat, tady, jo, jasný, expedici potřebujeme další. Tak, tady, počkat, 60. Sturiumiaiusiurus, ne, Edmontosaurus, Spinosaurus triceratops, ne, Spinosaurus. Strutiominmus, počkat, tady potřebuju. A nebo tady ještě. Aha, tak tohle toho. Takže jdeme sem. Šoupni to tam. Tak, jak jsme na tom s extrakcí fosílie tohohle toho, pak samozřejmě, počkat. Jasný, extrakt DNA, to je potom, potom bude třetí, tak. Mám to aspoň na 50 pro... Dobrý, dobrý, paráda, máme dalšího. New... Super. Tak, ale teď, jo, incubate, jasný. Takže... Počkat. Tady... Incubate. Triceratops. Jasný, incubate. A tady dáme incubate a dáme i toho čtvrtýho. Tak. Jupí! Nevím teda, jestli to jako má smysl nebo nemá smysl, ale když mám dvě možnosti nebo dva sloty, tak tam dáme, tak tam samozřejmě dáme, ty vole, atak 8, tady atak 50, defense 25. Kde je ten operational empty upgrade slot? Aha, incubation. Ty vole, tady je takových věcí, ty vole, co musím řešit. Pre-release! Vypusťte dinosaura! Ale já nemám ty! Já nemám... ty? Jednotlivý výběhy pro dinosaury. To jako budou všichni dohromady. A blbost, ne? Ho. That's your next assignment. Making sure our specimens are properly cared for. In other words, dinosaur welfare. The difference with dinosaurs is that they have no point of reference to understand humans, so don't expect much in the way of thank yous. Nečekej, že ti poděkuju. OK, go to finance. Minus 3000, vydrž, já to mám. Word is that a new contract is available. OK. A co je ten new contract, vole? Počkat, já tam mám... Já nemám žádnou fosí... Počkat, já jsem ale dal tady laboratoř. Go to fossils, OK. Tak, počkat, tady... Cože to je? Koprolit, to je ten skamenělej trus dinosaura. Takže, tohle to můžem... No, hele. Vylepšíme, nebo takhle, vylepšíme. Tak, tady expedice, tady jsem našel nějakou informaci další. A tady paleontologie, takže tady. Coprolit fossilized, jasný, dung, takže nevím, to bych nepřeložil, ale vím, že coprolit je skamenělej trus, takže v cajku. Tak, máme tady teda dalšího. Release! Ty vole, ale já nevím, jestli tady... Hej, tak to je pěkný. To je pěkný stvořeníčko. Novida. Tak jo. This dinosaur, the Edmontosaurus, was originally uncovered at a site in Canada. Aha. The T-Rex thinks these are delicious. And who's to argue? Tyrannosaurus Rex si myslí,
že je delikátní. Tak, konstrukt, cože mám konstrukt? Konstrukt Small Herbivore Feeder. Jaký, kde mám do prdele herbivore do prčic, vole, management, enclosures, guests, demolish. Do prčic, ale já potřebuju... Kurva, tak počkat, isle rating, contracts, reputation, missions, finances, ne. Island, takže potřebujeme další expedici, takže zkusíme... Tyhle, co máme tady? Zkusíme tohle, tak, ale kde mám ty stavby? Teď to bylo tady někde, ne? Jo, tady, tak, Aku Center, počkat. Ranger Station, Aku Center, ne. Já musím nějaký feeders. To je mi hovnu, ne, vole, feeders, jo, počkat, tady. Tall ground, co mám? Construct small herbivore. Small. Bude tohleto, se mi nějak nezdá, ty vole. Já si myslím, že to není ono. I've been monitoring what you've been up to with great interest. And I'm a little disappointed that Dr. Dua came to you for this assignment Ranger instead Station. Of bringing me into the loop as she should have done. I'll discuss this with her later. Takže Ranger Station, tu dáme se. Musím dát sem do toho zeleného. 400 tisíc. Ale nebudem tady řešit každý dolar. Prostě to dám sem. Cestu. Je cesta? Jo, ještě není cesta, protože se to nejdřív musí postavit. Tak, Ranger Station. Incubate Triceratops 70%. Ty vole, já musím stejně dát 70%. Do prčic. Research from research. Hookworm Parasite. Cože? Cože mám? Dobrý, takže musíme, dělej, musíme teda, počkat, začne pršet, ty vole, musíme tady to, ty pičo, to je déšť jak svině, tak, počkat, takže tady, manager, archiv, characters, nějaký nový charakter, jo, novina, doktor Henry Wu, jo, to je ten pošuk, pomyslím, že nebyl úplně v pohodě, tak, máme teda cestičku, dobrá, takže Ranger Station bude teda hotová. Tak, incubate Triceratops, takže já potřebuji Triceratopse, ty vole. Ach jo, do prdele, já jsem poslal tady tu expedici. Dobrý, já potřebuji teda Triceratopse. Dobrý, tak, jdeme pro Triceratopse, tak, co tady máme? Takže prodat a jdem. Extract, tak. Tady máme Dick, nějaký další site, Morrison. Ale já vím, že tam bude spoustu užitečných informací, ale uvidíme, nebo zatím to nechci do takovýho podrobností, nebo do takových podrobností. Tak, tady laboratoř. Incubate. Ne. Já ho mám jako dalšího vyinkubovat, jo. Já mám vyinkubovat dalšího. A research item from research center. Kde mám research center? Expedition center, harmony, fossil center, research center. Proč mám tady new visible genome? Tak, a co mám tady? Weave research. Cože má... Prdele, aha, tak, dobrý, v klidu. Takže research, vynalézt, increase new genome. Díky, tak, co mám teda vynalíst? Hookworm Parasite, jasný, tak to zkusíme, ale kde? Počkat, tady se podíváme ještě zase na nějakého novýho, super, máme masožravýho konečně, ale tyhle toho vypustit nemůžu přece, ne, teď konc, respektive můžu, ale, tak, fosílie nic,
Genetic. Tak, arid, alpine, blablabla. Tady. Ne. Ne, jak jsem na to? Tady, medical. Tady, hookworm. Jasný, tak. Už se to vyvíjí. Akorát nevím, jo, proti parazitům. Dobrá. Tak, co máme teda tady dál? Nebo tady nic nemůžu, tady můžu něco, jo, tady můžu něco. You do not have enough available research team. Já mám jenom jeden research team, který teďko řeší tohleto. Tak, OK, ale já potřebuju, jak mám incubate and release triceratops 70% genom. Takže musím v tuhle chvíli, počkat. Jo, v tuhle chvíli musím teda tady triceratopse, extract DNA, tady to prodat a jdeme na další expedici. Do píči, proč jsem to zavíral, když to potřebuju, protože jsem kokot, odpovím si sám. Tak a jdeme teda Spino, tady Edmontose. Jo, vole, accept. Make from the sale. Ty vole, teď jsem ty vole rozprodával ty vole miliardu věcí, vole. Jaha, to ono stačí na to kliknout. Cože, jakou opportunity neujít? Nenechat si ujít opportunity. Profit from expedition. Super ty vole, ale... To píči. No to jsem ale... Píči, ty vole, to srete ty vole, teď jsem to rozprodal. Jo, tady ještě archiv, další charakter. Claire, jo, to je ta tetička. Tetička, která měla hlídat synovce a nějak se to dosralo, jako obvykle. A hookworm. Hookworm typ něco, nějaký parazit, bla. Tak, hotovo. Potřebuju... Tyve, nevím, jestli jako incubate jako znova, to je blbost, ne, ale... Tak, Hell Creek... Jú, tak, jak jsme na tom, ještě 2 minuty schází, jo. Já potřebuji nějaký novej tým, ty vole, protože to je úplně na hovno. Takže, empty, to píči, to prdele, ty vole, jak to, že... Hej, tak moment, tak research, tak a jdeme vole se podívat, co tady můžu, vole. Takže, tady teda nic, jasný. Tak, tady bych mohl centr intuitivní učení. To asi úplně nechci, agresivní instinkt, imunita a intenzivní repair, oprava. Tak, co máme tady? Počkat, research required, inventory space, takže já bych přidal další vlastně inventář, což jako není asi úplně špatný nápad, ale teďkon v tuhle chvíli nepotřebuji, vzhledem k tomu, že tady mám v tuhle chvíli vlastně prázdno, takže je to úplně jedno. Jste, vole, helejte, tak, co tady máme dál? Tak, tady, jo, to nemůžu, tady teda. Tak, tady nějakou Ranger Reload Speed, takže střelbu, tak to zatím nepotřebuju. Hmont Creation. Tak, Reduce Upkeep. Power Upgrades. OK, tak to zkusíme. Tak, tady to budu, takže Power. Super. Tak. Extrahovat, tak, super, tak, potřebujeme další expedici vyslat, ne vyhodit, ale vyslat, tak, a já si dám ještě 67, já si nejsem jistý, jestli bych ho mohl, mám toho Strutiomius, ten je 81, ty vole, potřebuji nějakého novýho. Tak, tady to ne. Ale dáme to ještě takhle do prčic, ale já jsem chtěl... Kurva, můžu najmout nějaký další tým? Ne, nemůžu, vole, do prdele. Počkat, increase new genome,
profit. No. Zkusím teda splnit ještě tuhletu misi. A myslím si, že pro dnešek nebo pro první epizodku by to mohlo stačit. A budeme pokračovat, protože sice nevím, co dělám, ale myslím si, že to bude fajn. Až teda tady budou další. Tak, ale já potřebuji, hele, teda... Počkat, ještě se podívám teda tady. Jop, 70. Super. Tak, a teď bych to měl mít hotový. To znamená, že teď bych měl jít do laborky. To není laboratoř, tohle je laboratoř. Tak, incubate. 74. Tak. Modify. Jak modify? To asi není úplně dobrý, ne? Počkat. Hej, moment. Ty vole, já ho vylepším. To asi úplně nechci, ty vole. Defense. Já mu dám větší obranu. Tak to ne, hele. Zatím modifikovat nebudem. Zatím ho jenom tady inkubujem. A doufám, že teda tady ten poslední úkol bude splněný. Počkat, mám tam potom nějaký možnost? Jo, máme možnost uložení, takže si to uložím. Uvidím teda, jestli se mi to uloží samo, nebo neuloží. A jak jsme na tom tady? Research. Tak, mám teda tady nějaký research. Dobrý, to bude v cajku. Nevím sice, co vylepšuju, jestli teda bych jako neměl být opatrnější s tímhletím, protože vzhledem tomu, že tady, když se podíváme na finance, hele, 5000 profit, ty vole, paráda. Tak, ale kde máte ty vole expediční centrum? Tady, už se vrátili, super, už se vrací, go to fossils. Ty vole, teď nenajdou nic, ty vole, do prdele. Takže extrakt samozřejmě. Tak a research complete, super, takže tady research a buildings, tady research, to asi zatím nepotřebuju, vzhledem tomu, že tam nemám zatím diváky, návštěvníky. Tak elektrický, no to taky zatím nepotřebuju, tady teda nic nechci zatím, to potom vylepšíme, tak asi proč ne, dáme tohleto třeba. Tak, jsme na tom, 4 minuty. Tak, co se týče, tady by měl být hotovej, ne? 90%, tak vypustíme druhýho, což nevím, jestli jako nebude špatný. Release. Dobrý, tak, vylez. A je to. Pěkně si zakřič, kámo. A uvidíme. Tak, máme hotovo. Cože? Co se tady děje? Sick hookworm. A jak ho... Cure... Jak ho mám curenout, vole? On je nemocnej. Hunter, comfort. Tady, social, teď tam máš kámoše, ty vole, neser mě. Počkat, sick, jak ho ty vole, use ranger. Jsi až prdel, ty vole, jak ho mám asi. Using ranger team. Ty vám mám nějaký ranger team, ty vole. Tady žádnej Volker Texas ranger team není, vole. Tak, ranger team. Add. Medicate. Do prčic. Hej, medicate, ale teď máš medikovat, vole. Medicate. A... Enter. Ne, takhle to nefunguje. Tak, počkat. Accept. Ale... Ne, cancel mission, já potřebuju... Ty vole, jakým způsobem, počkat, jak jsme na tom? Počkat, já potřebuji tu expedici, ty vole, někam vyslat do píče, oni se tady flákají, vole, určitě, no jasně, že se flákají, vole. Tak, zkusíme vyslat sem. Akorát, že jsem to poslal jsem je do Portugalska. Ty vole, jak ho vyléčím do prdele?
No. Kombat, nechci kombat. Počkat, jo, tady můžu Triceratops, OK, tak počkat, ale jakým způsobem, R-ko, vole, no, takže R, use, tak, a teď, Ranger Team, počkat, Station, Shortcut, Quickly, jasný, takže Ranger Team, a teď, Drive Vehicle, aha, kurva, kde jsem, potřebuju mapu. Potřebuju mapu. Do prdele. Kde to? Ty vole, neexdi do prdele. Do prdele. Jo, počkat, já potřebuju. A kde je, ty vole, pošuk? Já jsem tady a on je tamhle, takže já se potřebuju dostat. A jak se tam dostanu, ty vole? Tak, Ranger Team. Drive Vehicle. Pozor, s dovolením, pane. Jak se tam mám dostat, ty vole? Jak se, jo, tady jsou dveře, jasný, otevřete mi! Jo, tady se otvírá, já, tak, OK, medicate. No, a jak ho medikuju? Pic! Hej, stůj! Jedem. Řídit. Medicaid, když jsem ho vyléčil, ty vole, už jako to mám jako do něj poslat, kolik, ty vole? Čekat. Hit. Aha. No. Jupí! Tak, vylečeno. Díky. Tak, a jdeme pryč. Kudy se tam zase... Jo, tamhle teda pryč. Takže release Edmontosaurus. Stůj. Dobrý. Šupi to presto. Uíí. Tak, máme teda... Co dál? To nechci už. Bejt za toho. Nestřílej, blázne, bláznivej. Tak, co tady máme dál? Takže, další fosílie. Ty vole, proč mám no dinosaur to extract? Co? Aquatic transmission. Ne, počkej! Cardio, strange, okidoki! We are on the path to a pure strain dinosaur. This will definitely shift the paradigm. I can't ignore this accomplishment. Oh, with your help, obviously. That goes without saying. But under my direction. Dobrý, takže increase a genom. Train to the top. Tak počkat. Čic. Now with you she believes she is on her way. Moment. Does she really think she can accomplish what I have not? Cože FF not? Co? Počkat, release Edmontosaurus 116 lifespan. Co? To si asi necháme na příště vzhledem k tomu. Dobrý, tak. Paleontologie, tak tady jsem našel další. Aquatic mammal fossils, describes mammals. Mammals, nejsou to ty savci, kteří žili ve vodě. Nevím. Tady máme další charakter, kdo pak to je? Kdo pak to tady je? Doktor Eli Sattler. Vyléčil, to je z jedničky, ne? No, nejspíš. Vyléčil teda toho. Tak, máme teda tady nějaký release lifespan, ale to se podívám ještě. Takže, když vezmu, počkej, já potřebuju tu laboratoř. Increase Edmontosaurus, tady, a lifespan 116. Takže já budu muset modifikovat tu DNA, abych v podstatě mu zvedl lifespan, což takhle asi úplně není dobrý. Tak, tady. 65. Akorát, že já potřebuji 116, ty vole. A já vůbec nevím, jak to udělám, kurva. Profit from expedition, jo, to mám, takže to stačí ještě něco pro... Do prčic, proč jsem zase neposlal ten expediční tým, ty vole?
prostě, ale fix. Takže vezmeme to třeba tady, vole. Tak! Já teda ještě, no i když není třeba čekat. Já to teda uložím. Já jsem teda trošku se do toho zažral, ale já si myslím, že tohle to bude super série, protože nevím teda, na jak dlouho to bude, ale myslím si, že mě to zabaví hodně a uvidíme. Samozřejmě, budu teda pokračovat v GTAčku a další hra, nebo přijde ještě jedna nová hra, nová série, takže se těšte a zase někdy příště. Moment, já to teda tady uložím ještě, save, new save. New? Asi jo, to je fuk. My game? Jasný, dáme to jako my fucking game. Tak, díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A mimochodem, si můj nejlepší fanoušek.